Tak dobrý večer. Dovolte mi zahájit druhé zasedání zastupitelstva města Miroslavy, na kterém vás všichni vítám. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno. Informace o konání druhého zasedání zastupitelstva města byla zveřejněna na úřední desce Městského úřadu Miroslav, na elektronické úřední desce a opakovaně vyhlášena městským rozhlasem. Na zasedání je přítomno 11 členů zastupitelstva města a zastupitelstvo je schopno se usnášet. Vyhotovením zápisu z dnešního zasedání pověřuji paní Lenku Švěřákovou. A nyní si dovolím požádat o návrhy na ověřovatele. Pan Ryšavý. Jiný návrh? Pan Bereš? Takže já přednesu návrh usnesení. Zastupitelstvo města určuje ověřovatelem zápisu pana Ambrože. A kdo je pro to usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové. Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Kdo je proti? Proti není nikdo. A zdržel se? Pan Ambrož. A druhý návrh usnesení. Zastupitelstvo města určuje ověřovatelem zápisu pana Kučeru. Kdo je pro návrh usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové. Ambrož, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská a Kopeček. A pan Čaněk, pardon, já jsem přehlédla. Byl někdo proti? Proti nebyl nikdo. A zdržel se? Pan Kučera. Tak děkuji. Co se týče zápisu z minulého, to znamená ustavujícího zasedání zastupitelstva města, zápis byl vyhotoven a řádně ověřen a je k nahlédnutí u paní tajemnice Janderové. Tak nyní přejdeme k navrženému programu dnešního zasedání zastupitelstva města. Má někdo připomínky nebo pozměňovací návrh? Dobře, takže formuluji usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje navržený program jednání druhého zasedání zastupitelstva města. Kdo je pro tento návrh? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové. Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Tak a nyní přejdeme k bodu programu číslo 2, to je zpráva o činnosti Rady města. Činnost Rady města je popsána v materiálech, které jste obdrželi písemně předem, a to od prvního, tedy ustavujícího zasedání zastupitelstva města. Současně v rámci tohoto bodu programu delegujeme zástupce města do dobrovolného svazku obcí Mikroregion Miroslavsko a Rada města navrhuje delegovat mě, tedy starostku města. Má někdo připomínky nebo pozměňující návrhy či dotazy k tomuto bodu jednání? To je zpráva o činnosti rady. Pokud tomu tak není, přednesu návrh jednotlivých usnesení. To znamená, zastupitelstvo města bere na vědomí činnost rady za období od prvního zasedání zastupitelstva města. Kdo je pro tento návrh? Pro tento návrh jsou dámy a pánové. Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Tak, další usnesení je. Zastupitelstvo města deleguje jako zástupce města Miroslavy do dobrovolného svazku obcí Mikroregion Miroslavsko paní Elišku Nohavicovou, starostku města. Kdo je pro tento návrh usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Tak nyní přijdeme k bodu programu číslo 3, to je stav finančních prostředků na účtech města a tento bod přednese paní Hrbová. Dobrý večer. Stav finančních prostředků na účtech města ke dni 25. listopadu 2018.
Město má celkem na běžných účtech 40 591 391 korun 40 haléřů, na fondových účtech 305 331 korun 20 haléřů, na depozitním účtu, kde jsou složeny jistoty, je 600 496 korun 54 haléřů, na zvláštním účtu veřejné sbírce je 154 448 korun 52 haléřů. Město nemá žádné nesplacené půjčky a úvěry. Má otevřený úvěr u Komerční banky ve výši 20 milionů, který nebyl doposud čerpán. Má někdo připomínku nebo dotaz? Pokud tomu tak není, přednesu návrh usnesení číslo 3, a to je: Zastupitelstvo města bere na vědomí stav finančních prostředků na účtech města ke dni 25.11.2018. Kdo je pro tento návrh? Pro tento návrh jsou, dámy a pánové, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Tak dalším bodem programu je bod číslo 4, a to rozpočtové opatření města Miroslavy. Tento bod přednese opět paní Hrbová. Předkládám vám rozpočtové opatření města číslo 16. Rozpočtovým opatřením dojde ke zvýšení příjmu ve výši 774 600 korun, a to o dotaci, investiční dotaci z Ministerstva průmyslu a obchodu na veřejné osvětlení. Výdaje budou navýšeny o stejnou částku, a to 774 600 korun. Dotace byla zaslána na účet města před započetím akce. Má někdo připomínky nebo dotazy k tomuto bodu? Pokud ne, tak přednesu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření města Miroslavy číslo 16/2018. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou, dámy a pánové, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Děkuji. A dalším bodem programu je bod číslo 5, obecně závazná vyhláška město číslo 1/2018. Tento bod programu přednese paní Janderová, které tímto předávám slovo. Co se týká návrhu obecně závazné vyhlášky města Miroslavy číslo 1, což je vyhláška o místním poplatku za provoz systému zhromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů, tak zachovali jsme vše podstatné, co bylo v té vyhlášce, která je doposud platná. To znamená veškeré osvobození, veškerá splatnost, vše, co vyhláška obsahovala. Co je pro vás důležité, tak je to, že rada navrhuje, aby byl zachován, nebo aby byla zachována výše místního poplatku, to znamená 530 korun pro poplatníka, tedy fyzickou osobu, která má v obci trvalý pobyt, včetně cizinců, tak pro fyzickou osobu, která má ve vlastnictví stavbu určenou k individuální rekreaci, byt nebo rodinný dům, ve kterých není hlášena k trvalému pobytu žádná fyzická osoba. Rada navrhuje zachovat tuto sazbu, a to přesto, že 28. února 2017 byla uzavřena, vysoutěžena nová smlouva se společností FCC Česká republika, společnou s ručením omezeným, a náklady za 12 po sobě jdoucích kalendářních měsíců činí pro 3000 jednoho obyvatele města 1646 korun 048 celých 50 haléřů bez DPH. To znamená, že došlo k nárůstu nákladů, nicméně z těchto celkových nákladů činí náklady na netříděný komunální odpad 363,97 na poplatníka. Takže ve vyhlášce, tak jak jste si všimli, je ta sazba rozdělena mezi vlastně to písmeno A a B, to znamená částka 170 korun za kalendářní rok a částka 360 korun za kalendářní rok, která je stanovena na základě skutečných nákladů města předchozího kalendářního roku na sběr a svoz netříděného komunálního odpadu. Tak pokud máte někdo nějaký dotaz? Není tomu tak, vrátím slovo paní starostce. Takže pokud tomu tak není, přednesu návrh usnesení. Zastupitelstvo města vydává na základě paragrafu 14 odstavce 2 zákona číslo 565/1990 sbírky o místních poplatcích ve znění pozdějších předpisů
a v souladu s paragrafem 10 písmene D a paragrafu 84 odstavce 2 písmene H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2018 o místním poplatku za provoz systému zhromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů dle předloženého návrhu. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Následuje bod programu číslo 6, to je odměny neuvolněným členům zastupitelstva města. Tento bod přednese opět paní Janderová. Co se týká odměn neuvolněným členům zastupitelstva, tak při každém zvýšení ode mě slyšíte, že uvolnění členové zastupitelstva mají právní nárok na odměnu ode dne, kdy byli zvoleni do příslušné funkce. Nicméně neuvolnění členové zastupitelstva města nemají na odměnu právní nárok a o jejím přiznání, respektive i o té výši, rozhoduje zastupitelstvo města. Rada města projednala návrh, který je vám předkládán a přiklání se k tomu, aby pro letošní rok, to znamená od 1. prosince do konce letošního roku, byl zachován princip odměňování, který jsme měli celoročně. To znamená pro člena rady 5000 korun, pro předsedy výboru 3000, předsedu komise 2500, člena výboru nebo komise 2000 a člena zastupitelstva bez dalších funkcí 1500 korun. Současně Rada města navrhuje, abychom přijali usnesení, že při souběhu výkonu několika funkcí se odměna neuvolněnému členovi zastupitelstva poskytne pouze za výkon funkce, za níž podle rozhodnutí zastupitelstva náleží odměna nejvyšší. Na svém dalším zasedání, respektive schůzi, se Rada města bude zabývat odměňováním i nadále, protože byla vydána novela nařízení vlády a jsou valorizovány odměny členům zastupitelstva obecně. Takže pro prosincové zasedání zastupitelstva bude připraven nový materiál, v němž bude řešena, tak jak jsem již uvedla, valorizace stávajících odměn, ale budou též řešeny odměny fyzickým osobám, které nejsou členy zastupitelstva města, a to za výkon funkce ve výborech zastupitelstva a v komisích rady. A dále bude pro rok 2019 stanovena náhrada výdělku ušlého v souvislosti s výkonem funkce neuvolněných členů zastupitelstva, kteří nejsou v pracovním nebo jiném obdobném poměru. To děláme každoročně a dosud to byla ta částka platná pro rok 2018 ve výši 350 korun. Tak z mé strany je to všechno, pokud máte dotazy. Pokud tomu tak není, přednesu návrh jednotlivých usnesení. Zastupitelstvo města Miroslavy v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena N zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů stanovuje svým neuvolněným členům za výkon funkce odměny za měsíc v následujících částkách. Člen rady 5000 korun, předseda výboru 3000 korun, předseda komise 2500 korun, člen výboru nebo komise 2000 korun, člen zastupitelstva bez dalších funkcí 1500 korun. Odměna bude poskytována ode dne 1. prosince 2018. V případě nástupu náhradníka na oprázdněný na mandát člena zastupitelstva města bude odměna poskytována ode dne složení slibu. V případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována ode dne zvolení do příslušné funkce. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. A další usnesení. Zastupitelstvo města Miroslavy v souladu s ustanovením paragrafu 74 odstavce 2 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů stanovuje, že při souběhu výkonu několika funkcí se odměna neuvolněnému členovi zastupitelstva města poskytne pouze za výkon funkce, za níž podle rozhodnutí zastupitelstva náleží nejvyšší odměna. Kdo je pro toto usnesení? Pro toto usnesení jsou dámy a pánové Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Opět všichni.
Tak, nyní se dostáváme k bodu programu číslo 7, to je volba předsedů a členů výboru zastupitelstva města. V souladu s přijatým usnesením rady města byly na městský úřad doručeny návrhy členů výboru za jednotlivé volební strany. Problém nastává u kontrolního výboru zastupitelstva města, kde byly navrženy fyzické osoby, které nejsou členy zastupitelstva města, proto nemohou být zvoleni předsedou tohoto výboru. Navrhuji proto nejprve volbu předsedy finančního výboru a poté volbu zbývajících členů tohoto výboru. Poté přistoupíme k volbě předsedy kontrolního výboru, a to v případě navržení fyzické osoby, která je členem zastupitelstva města. Má někdo připomínky? Takže já poprosím o návrh na předsedu finančního výboru. Pan Augusto? Pan Kopeček? Je nějaký jiný návrh? Takže já si dovolím formulovat usnesení. Takže další návrh je pan inženýr Plechaty. Takže zastupitelstvo města volí v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena L zákona číslo 128/2008 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů předsedu finančního výboru zastupitelstva města pana Kamila Kopečka. Kdo je pro toto usnesení? Pro toto usnesení jsou dámy a pánové. Nohavicová Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. A kdo je proti? Proti není nikdo. A kdo se zdržel? Pánové Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý a Ryšavý. Usnesení nebylo přijato, prohlasovalo 7, proti 5, to znamená, že pan Kopeček nebyl zvolen předsedou výboru. Proto budeme nyní v pořadí vznesených návrhů hlasovat o panu Plechatém. Takže zastupitelstvo města volí v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene L zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů předsedou finančního výboru zastupitelstva města pana inženýra Martina Plechatého. Kdo je pro toto usnesení? Pro toto usnesení jsou dámy a pánové. Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý. Kdo je proti? Pan Augusta a pan Beneš. A kdo se zdržel? Dámy a pánové, takže paní Nohavicová, pan Růžička, paní Počarovská a pánové Kučera a Kopeček. Usnesení opět nebylo přijato, prohlasovalo 5 členů zastupitelstva, proti 2 a 5 se jich zdrželo, takže ani pan Plechatý nebyl zvolen předsedou výboru. Takže nyní buď musíte předložit další návrh, anebo můžeme pokračovat po dohodovacím řízení, ale vzhledem k tomu, jaká je ta situace, myslím si, že to nepovede k žádnému novému výsledku, anebo potom tu volbu odročit. Já myslím, že to povede. Můžeme znovu navrhnout pana Kopečka, já navrhnu znovu, jestli to lze udělat opakovaným hlasováním. Že vy navrhujete opakovaně hlasovat o osobě pana Kopečka? Tak v zásadě... Jo. Takže budeme hlasovat ještě jednou. Takže... Myslím si, že... Nic nebrání, ale zákon říká po dohodovacím řízení. Takže vy teď tu přestávku na to, abyste se dohodli, nechcete. Samozřejmě předpokládá to i jednací řád, že se domluvíte, že vyhlásíme na chvíli pauzu, vy si v ní prodiskutujete jednotlivé návrhy a pak jako zákon opravdu nezakazuje znovu o osobě navrženého předsedy hlasovat. Takže pokud nechcete vyloženě přestávku a to dohodovací řízení a jste schopni se dohodnout i hned, tak si myslím, že tomu nic nebrání. Takže můžeme?
Dobře, takže zastupitelstvo města volí v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmene L zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů předsedu finančního výboru zastupitelstva města pana Kamila Kopečka. Kdo je pro toto usnesení? Pro toto usnesení jsou dámy a pánové Wolf, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Usnesení bylo přijato, pan Beneš se vás oslovil? Já jenom k tomu hlasování. Já jsem hlasoval proti panu inženýru Plechatýmu z jednoho důvodu, protože jsem byl členem finančního výboru a tam stále probíhá finanční kontrola vodného stočného, tak já si myslím, že on jako předseda finančního výboru, aby byl nestranný, tak proto jsem hlasoval proti. Já jsem to chtěl říct ještě předtím, ale proto jsem hlasoval tak. Dobře, takže teď komu budeme volit jednotlivé členy. Takže podle návrhu, které vlastně byly doručeny na městský úřad, si dovoluji formulovat usnesení. Zastupitelstvo města volí v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene L zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů členem finančního výboru zastupitelstva města pana Radka Koudu. Kde je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové Wolf, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček, všichni. Jo, takže už budeme pokračovat jenom po jednotlivých jménech. Takže dalším návrhem je pan magistr Miroslav Růžička. Takže kdo je pro to, aby pan Růžička byl součástí finančního výboru? Takže pro návrh usnesení, aby pan Růžička byl zvolen členem finančního výboru, jsou dámy a pánové Ambrož, Wolf, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Počarovská, Kučera a Kopeček. Nikdo proti? Proti není nikdo. A přišel nám pan Juračka. Ano, ale vlastně přišel v průběhu hlasování, tak ho ještě asi do toho hlasování nebudeme zahrnovat, on nevěděl o čem, že? Tak, dalším nominovaným je pan Miroslav Kořitka. Kdo je pro to, aby pan Kořitka byl součástí finančního výboru? Tak, pro tento návrh usnesení pro členství pro pana Kořitku jsou dámy a pánové. Wolf, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Juračka, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Tak a poslední návrh je na pana inženýra Martina Plechatého. Takže kdo je pro, aby byl součástí finančního výboru? Takže pro volbu pana inženýra Plechatého za člena finančního výboru jsou dámy a pánové. Wolf, Ambrož, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Juračka, Počarovská, Kučera a Kopeček. Byl někdo proti? Nikdo. A nikdo se zdržel? Zdržel se pan Beneš. Tak a teď přichází volba předsedy kontrolního výboru s tím, že jak jsem říkala, nikdo z navržených členů není členem zastupitelstva města a v podstatě podle zákona musí být. Takže já poprosím o nějaký další návrh na předsedy kontrolního výboru. Pan Augusta? Pan Ryšavý? Nějaký jiný návrh? Tuto funkci nepřijímám. Jsme navrhli jiného kandidáta. Nějaký jiný návrh? Tak v tom případě pan Juračka. Děkuji za to, za důvěru, ale nepřijímám tady tuhle funkci. To znamená, že pokud nebude další návrh, budeme muset
toto usnesení odročit, rozhodnutí odročit. Takže budeme hlasovat o tom, jestli zastupitelstvo města schvaluje odročení tohoto bodu. Takže kdo je pro? Kdo je pro? A ještě prosím vás, dovolím si doplnit, protože teď je potřeba, abyste se rozhodli, jestli budeme pouze odročovat volbu předsedy a navolíme členy, ale nemá to logiku, protože pak se vlastně některá strana zbaví té možnosti, anebo odročíme volbu, celou volbu, jak předsedy, tak členů tohoto výboru. Protože je to netypická situace, opravdu došly návrhy fyzických osob, které nejsou členy zastupitelstva města. Takže nejspíš asi odročit volbu jak předsedy, tak členů kontrolního výboru. Můžeme teda takto formulovat návrh usnesení? Musím. Takže předpokládám, že jo, takže asi budeme hlasovat o odročení. Takže kdo je pro? Takže pro návrh odročit jak volbu předsedy kontrolního výboru, tak všech zbývajících členů kontrolního výboru jsou dámy a pánové. Wolf, Ambroš, Nohavicová, Augusta, Beneš, Juračka, Počarovská, Kučera a Kopeček. Kdo je proti? Proti není nikdo. A zdržel se? Pánové Čaněk, Plechatý, Ryšavý a Růžička. Takže usnesení bylo přijato 9 hlasy a rozhodnutí v této věci bylo odročeno na další zasedání zastupitelstva. Tak, dalším bodem jsou majetkové převody. Tak, tento bod přednese paní Janderová. Tak, dnes netradičně se mnou majetkové převody. Budou celkem 4. Prvním předkládaným majetkovým převodem je odstoupení od koupě pozemku parcela 2023/22 v katastrálním území Miroslav, to znamená v lokalitě na kopci. Před časem jsme schválili prodej tohoto pozemku manželům. Nicméně oni od svého záměru odkoupit tento pozemek odstoupili, sdělili to městu písemně a proto Rada města doporučuje zastupitelstvu zrušit svoje usnesení uvedené pod bodem 8.1.1 z 28. zasedání zastupitelstva města a vzít toto jejich odstoupení na vědomí. Takže já budu formulovat usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí odstoupení manželů od koupě pozemku číslo 2023/22 v KU Miroslav a ruší svoje usnesení uvedené pod bodem 8.1.1 z 28. zasedání zastupitelstva města konaného dne 23.4.2018. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové. Prosím? A ruší svoje usnesení. To usnesení, vlastně návrh usnesení máte na stole, bere na vědomí odstoupení a současně ruší, revokuje v plném rozsahu svoje usnesení o prodeji manželům Cahovým. Ano? Takže kdo je pro tento návrh usnesení? Takže dámy a pánové, Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Nohavicová, Augusta, Růžička, Beneš, Juračka, Počarovská, Kučera a Kopeček. Všichni. Pardon. Dalším majetkovým převodem je prodej pozemku parcela 1228 v katastrálním území Miroslav. To je lokalita u firmy Jarospol. Tady Rada města vyhlásila záměr pachtu tohoto pozemku a v rámci zveřejněného záměru pachtu se přihlásil s žádostí o odprodej pozemku. Rada města nedoporučuje zastupitelstvu prodej tohoto pozemku, nikdy ani o prodeji nejednala. Takže já si dovolím formulovat usnesení. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemku číslo 1228 v KU Miroslav. Kde je pro to usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou dámy a pánové.
Wolf Ambroš Plechatý Ryšavý, Nohavicová Augusta Růžička, Beneš Juračka, Počarovská Kučera a Kopeček. Kdo je proti? Proti není nikdo. A zdržel se? Pan Čaněk. Dalším majetkovým převodem je koupě pozemku parcela 2377/39 v lokalitě Na Zahrádkách. Poprvé o tom prodeji jednala Rada města 8. října, která projednala z vlastního podnětu možnost získání tohoto pozemku do vlastnictví města Miroslavy, a to za cenu 313 korun za metr čtvereční, to znamená celkem 840 tisíc korun. Jedná se o pozemek v lokalitě Na Zahrádkách. Prodej zprostředkovává realitní agentura, ale je potřeba upozornit, že na pozemku vázne věcné břemeno zřízení a provozování vedení zařízení distribuční soustavy, a to umístění zemního kabelového vedení E.ON, ale současně ještě vede přes pozemek vzdušné vedení VN, a tak, jak jsme vám psali v materiálu, tak jsme předpokládali, že má ochranné pásmo 7 metrů. Dnes se nám podařilo ověřit, že je to VN22, což znamená ochranné pásmo 10 metrů od krajního vodiče. Takže je to rozdíl 3 metry oproti tomu, co máte napsáno v materiále. Jedná se o lokalitu, kde byla městem do budoucna plánovaná výstavba, a Rada města doporučuje koupit tohoto pozemku, a to formou, kterou máte uvedenou. To znamená úhrada kupní ceny do advokátní úschovy a poté po provedení vkladu vlastně vypořádání tak, jak je navrženo v kupní smlouvě a v té koupě o advokátní úschově. Máte dotazy k tomuto majetkovému převodu? Před sebou vidíte právě červeně to vzdušné vedení, a vedle ten zemní kabel, to je vlastně jenom takové to čárkováné na okraji pozemku. Ten je vložen jako věcné břemeno do katastru nemovitosti. Takže můžeme hlasovat? Takže já formuluji usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje koupi pozemku číslo 2377/39 v KU Miroslav. Za dohodnutou kupní cenu ve výši 840 tisíc korun plus úhrada správního poplatku za podání návrhu na vklad. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření kupní smlouvy a smlouvy o advokátní úschově v předloženém znění. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou, dámy a pánové, Plechatý Ryšavý Čaněk, Nohavicová Augusta Růžička, Beneš Juračka, Počarovská Kučera a Kopeček. Kdo je proti? Proti není nikdo. A zdržel se? Pánové Wolf a Ambroš. Posledním majetkovým převodem je prodej pozemku parcela 2914/13 v katastrálním území Miroslav. Je to lokalita Kašenec a o tento pozemek projevil zájem pan Jedná se o část pozemku o výměře 52 metrů čtverečních a pan v souladu s vypsaným záměrem města prodat tento pozemek navrhl cenu za 1 metr čtvereční 180 korun. Takže Rada města projednala jeho žádost a doporučuje zastupitelstvu města prodej tohoto pozemku za nabídnutou kupní cenu ve výši 180 korun za metr čtvereční plus DPH a náklady spojené s prodejem. Jsou tu nějaké dotazy? Dobře, takže já formuji usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku číslo 2914/13 v KU Miroslav, vzniklého na základě geometrického plánu pro rozdělení pozemku číslo 1940/122/2018 ze dne 17. srpna 2018, vypracovaného inženýrem Pavlem Pexou o výměře 52 metrů čtverečních. Za cenu 180 korun za metr čtvereční plus DPH plus náklady spojené s prodejem. Kdo je pro toto usnesení? Pro tento návrh usnesení jsou, dámy a pánové, Wolf, Ambroš, Čaněk, Plechatý, Ryšavý, Augusta, Růžička, Beneš, Juračka, Počarovská, Kučera a Kopeček.
Proti není nikdo. A já jsem se zdržela. A zdržela se paní Nohavicová. Takže tím máme majetkové převody za sebou a otevírám bod programu číslo 9, a to je diskuze. To znamená nejdříve členy zastupitelstva. Má někdo nějaký bod k diskuzi? Pan Wolf? Pokud se zeptám na něco, co už jste projednávali, tak se omlouvám. První je spíš na zprávu majetku poděkování za to, že jak jich teďka zvládli zeleň, protože si myslím, že je to jak na anglickém venkově, takže to je spíš poděkování. A věc číslo 2, chtěl bych požádat radu, aby rychle nominovala někoho jako zástupce do rady Energoregionu 2020, protože se v současné době řeší mnoho důležitých úkolů, jak se řekla paní starostce, dneska ve čtvrtek bylo zasedání vlády na Dukovanech, kde se rozhoduje o celém regionu a každý hlas je potřeba, takže potom bych to je moje prosba. Potom jeden dotaz, hasičský automobil, jestli je už vypsáno výběrové řízení, protože se jedná o docela dost peněz a bude to trvat docela dlouhou dobu. Jsou tam dotace jak ze státního rozpočtu, tak z kraje 2,5 a 1,66 milionů, takže to je dotaz. A potom ještě jeden na prosba nebo připomínka, protože ve čtvrtek bylo zasedání školské rady a opět tam byly ty nešťastné zastávky, protože zpráva nestačí uklízet, co se tam dokáže udělat za nepořádek. Já vím, že to je problém. To jako to není žádná výtka, ale věnovat tomu zvýšenou pozornost ze strany městské policie. To je všecko, děkuji. Děkuji, my to zařadíme na další jednání Rady města. Já jenom k tomu hasičskému autu můžu. My jsme nastoupili do úřadu před necelým měsícem vlastně a teprve se prokousáváme nějakýma věcma, které tady byly, co se týká těch hasičů. Tak dneska jsem oslovil firmu, která by nám připravila výběrové řízení na tento automobil. Dotace jsou vázané až tuším k červnu příštího roku. Dotace z kraje je sice na čerpání do konce roku, ale oni toto můžou přesunout do příštího roku, do konce toho června. Já věřím, že to auto vypíšeme co nejdřív, že co nejdřív to bude realizováno takovou pětou automobilu. Ty termíny jsou naprosto jasné, tam jde spíš o to, že to je všechno speciální výroba a ta realizace bude trvat pár měsíců, takže to je jenom prosba na to. Děkujeme. Nějaký další podnět od diskuze? Takže z řad zastupitelů nikdo, z řad občanů? Taky nikdo? Dobře, to mám. Takže ještě bod programu číslo 10, a to jsou právě podněty a připomínky, takže má někdo nějaký další podnět? Nikdo? A z občanů? Taky ne? Takže můžeme uzavřet. Takže děkuji vám všem za vstřícný přístup a projednání všech bodů programu. A tímto končím druhé zasedání zastupitelstva města a přeji vám všem pěkný večer. Děkuji.